Čau. Restituce bráško. A já bych si chtěl promluvit o tomhle týpku Resty.cz. Ano? Ten týpek mi ukradl moje jméno. OK? Resty.cz, rozkopnu to, chápeš? Tady mám svůj stream, live stream, chápeš? Před 12 dny. No, ale si to rozkopneme. Podíváme se na informace. Registrace. 8.6.23 a můj kanál byl založený 18.12.2022. Každopádně nejsou tady žádné videa a to tím, že jsem všechny videa smazal. Jinak jsem natáčel už od té doby, co jsem to založil. A jen bych tě chtěl poprosit, to je fakt krátký video, bych tě chtěl poprosit Resty.cz, abys mi napsal na můj Instagram Resty.cz, domluvíme se tam, jo, posledné jméno, anebo jestli to nechceš nějak řešit, tak tě poprosím, aby sis smazal jméno a přejmenoval se úplně jinak než Resty.cz, jo. Nechci nějak být zlej, ale nechci ani zase tak problémy. Takže uvidíme, jak se tomu zachováš. Třeba na to uděláš reakci. A já se s váma tímhle videem loučím. Zatím čau.